Ty jsi řekla, že ti chci vypálit rodinu a to už je trestný čin podle paragrafu 345, ty svině. A já studuju dálkově vysokou školu, právnickou fakultu, nikde jsem se s tím, ano, mám je tady taky, mám je taky tady, takže já si to můžu dovolit. Matoušku, ty jsi asi ten poslední na této planetě, kdo by měl mluvit o trestných činech a o advokacii. Sám si svého otce, když ještě žil, nazýval tlusťochem a uvízl si v síti od poslechu jednoho z našich detektivů, takže si asi teďka pustíme, co si o tátovi říkal a pak uvidíme, co dál, ne? Musel si udělat otočka, tlusťocha bychom No jako reálně 250 miliardy, jako prokažte mi to. To musí prokázat. Podělili bychom se 50-50. Co na to říct, Matoušku? Paní sice říkala, že máš papíry na hlavu, ale já si myslím, že ten problém bude někde přibližně u 250 milionového dědictví. V každém případě nechci nikoho osočovat z trestného činu. Pátek v 17:00 na YouTube si na to každý bude moci udělat obrázek sám. Kámo, čum, on normálně skočil na to, že Vrah Production bude prostě točit o něm celovečerní film. Podívej se, jak se klepe. Ahoj. Čau. Posuzuje se aktuální stav. No, a k čemu je teda, že máš nějaký papír, že... Že mě ho napíšou kdykoliv. Jo, takhle, aha. Lékař, známost. No to chápu, ale tak to by si asi neměl říkat do videa. Působí to z jakýchkoliv úst, jako blbě, uvědomuješ si to? Když mluvíš o svým otci celý takhle, život že vole nabízíš vole z 250 milionů 50% někomu? Určitě. Uvědomuješ si, co se stane, až to video dáme ven? Jako ne tady ten rozhovor, ale ty jako kráva, no. Takže a to je to, takže mě to vlastně pomůže tak, že já už nebudu moc vůbec ani do krámu, víš to. No počkej, dej nám ten mikrofon, jestli chceš odejít. Hlavně s tím neházej. Já jsem si s tebou chtěl v klidu promluvit, ale to nejde. No ne, já jsem se tě jenom chtěl zeptat. Protože tady někdo na mě musí řvat, kdyby si mluvil. Počkej, já jsem na tebe nezval, já jsem ti v klidu. Ne, ty si jen řval, uvědomuješ si to, tohle není řvaní, takový chování. Já ti normálním hlasem. Ty tady na mě tlačíš a já se mám posrat. Ne, to jsou jenom psychotesty. Dobře, já ti to... Tak to. To je jenom nátlak psychologický. Takže to je celý, máme to střihnout a tím končíme, tak jo? končím, protože vy to stejně vydáte ven a budete se snažit o to, aby bylo docíleno trestné stíhání. Tohle nevím, kde jste vzali od policie České republiky, takže máš známosti teda na té policii, nebo kde jsi to vzal. A vydírat se nenechám, protože já vím, o co ti jde. To jde totiž o ty prachy a chceš nás podvést a totiž se spřáhnul s Danem a teď jdeš pod tím. Já jsem tě, Matouši, 4 roky. Matouši, já jsem tě 4 roky neviděl a myslím si, že už tě asi neuvidím nikdy, tak já nevím, o jaký prachy mi jde a s kým jsem se spřáhl. Koukni. Matoušovi Kalubovi jsme dneska... V rámci pořadu, on tam huláká, vole. A vole, on mluvil o hejtu, ne o tom, že ho bude rodina nenávidět. Takže pro něj je důležitější hejt na internetu než jeho rodina. Nic, zabalíme to a jedeme za tím druhým debilem.